Mark Webster. Z Webster, Webster a Webster. A žije z protekce. Simon Willis. A tohle je moje žena. Felicity. Velice mě těší. Ale všichni mi říkají flik. Vypadá to tady úžasně. Četá už. Možná, že bychom něco mohli provést celou dobu. Jacku, jak se na tom se splachovali? Já předpokládám, no musíme se jich nějak zbavit. Ne. To v žádném případě. Má rád mé knížky. Ale... A třeba jedna ta knihovna bude plná tvých knih. Dobrda! Ne, to se ne! Nekřič, vyděsíš. Právě. Ale ty jsi je tady chtěl. Když já mám prostě občas... Flik, ty nemáš pocit. Ty doufáš, že Jack Cameron a... Jak se jmenovala ta žena? Cameronová! Že tady podpouvají a pozorují nás. Což mi přijde docela dost divný a už toho prosím tě ne, jo? A uvízla jsem v jedněch šatech na věčnosti. Myslím, že se tomu říká posmrtný život. A kdyby ses mě nesnažila zachránit, nebyl bychom tu. A co jsem jako měla dělat? Nechat je utopit? Suzy, ale já se utopil. Halo! To není anděl strážný. To je lochneská přišera. Tak, kdo z vás mě volal? Vy nás vidíte? Samozřejmě, že vidím. Až moc dobře. Musel se trochu projít po zahradě, přivonět kůžím k nůžím, sednout se k ryblíku, kyblíku. Je tu někdo? Jste to vy, Jacku Cameronovi?